můžete točit, to je v pořádku. Vy tady sedíte. Co tam, nejsme v hospodě, tady jsme v nemocnici. Sedíte si ale trošku do normální vizita, ať to vypadá. Jinak si zvolte postavu na Jaršově ještě. Tak, tady je to v pořádku. Radilek jste si vzal, ty večerní taky. Stolice byla. Ale to je naše, my žalovaní do Vyrašova. Ne, to je naše, tato. Kam ho chcete odvíct? Pryč, od vás, daleko, do ordinace v Růžové záhradě, tam měl tak.
se! Kde má zuby? Zuby? Ty mám v kapse. Ještě. Jak říkám, rum a reset mu. Tak aby jsme to zkrátili. Jenom udělejte s tím něco. Zuby máte? Máme. Tady máte zprávu. Františku, my jdeme. Máme tady za 5 minut bodin k hodě. No tak to se mám hoště. Děkujeme. Děkujeme vám. Pánové, děkujeme. Rychlý záchranný zpíše. Pane, pane, máte ten případ. Pan Pospíšil. Pane Pospíšil, vy jste zase pospíchal, co? Já, zase nějaký závody, co? Hrozně mě to bolí. Vy jste si spletkol s plaváním, že jo? Chci, to ale... musíte na kole šlapat a ne plavat. Sestro, jdeme na tom spát. Dejte mu narkózu. Ano. Jo, čekej, zavedeme mu to tady. To tam vám bude chutnat. Božko, ten můžu. Sestro, dala jste mu grozin? Dala jste mu, pane doktore, grozin a jako obyčejně. Moc to nepeče. Nebojte. Vylejte. Já jsem vám říkal, dejte mu grozin. Vždycky dáváme grozin a hezmanin, pane doktore, ten zabírá totiž úplně nejlíp. U nás. Prosím vás, sestro, máme tě regionální. Máme regionální. Vy hloupost zrnáte, a vy se tady znášíte jako lupička. No, pane doktore. Sestro, nejte s ním. Moc to neteče a půjdu to volí. Já vám to dám vnitrožilně. Kolegové, kolegové. Odehdá jsem četl něco podobného v Medical Questions. Kolegové, že se někde něco četl taky. Víte co, hleďte si svoji práce. Běžte, to vaše čtení nikoho nezajímá. Medical Questions, to je úplně. Pánové, ta noha je úplně v háji. Ale jaký? Pospíšil, pospíšil, znáte to jméno. Já jsem někoho pospíšil a znal, ale ten už je nevzal. Kolegové, vy nás nežalovala manželka, pána tady pospíšila. Co navrhujete?
aby jsme tady vylepšili. Co panu Pospíšilu tady děláme za léčbu? No nějaký bonus byste mu měli dát, pánové, teda. Co myslíte, sestro? No. Vy máte ty nápady. Přišli nám teď nějaký nový přípravky a nějaký nový medikamenty a nějaký nový protézy taky přišli. Vy myslíte zvětšit pupilis? Výborný nápad, pane doktore. Že byste mohl rád, že jo? Jo, doktore Ríčo, pojďte se, ujměte se toho. Já jsem přece že z opačné pohlavy, ale zkusit to můžu. Pane doktore, já si praskla voda, já rodím. Pánové, budete to muset zvládnout sami. Tady i mě praskla voda. Pane doktore, nevím. Doktore, pojďte, tak já ho slyknu, pojďte. Doktore, tukavce. Tukavce, vemte to za něj, vemte to za něj. Pánové, já bych tady nic nedělal, protože bychom panu Pospíšilovi ublížili. My bychom zmenšovali, takže určitě ne. Takže tak ho necháme. Tak necháme, tak ho necháme do tombuly. Kolegové, nebojte se infekce. Ne, pokud si umyjem ruce, bude to dobrý. Výborný. No nic, pánové, jinak jsem slyšel, že máme 12 nových sester. Ano, osobně jsem je přijímal. Takže si myslím, že dáme prostor našim sestrám. A pana pacienta začneme pomalu budit. Pane Pospíšil. Probuďte, pacienta. Jemně dobře. Ani to nebo.